Jedním z páteřních projektů, které naše pracoviště řeší, je kontinuální vývoj podvozkové platformy TAROS, což je zkratka pro taktické robotické systémy, kde jejímu vývoji předcházela řada systémů založených na komerčních platformách běžných čtyřkolek. Tato konstrukce se ale pro navyšující tlak požadavků na nosnost bez osádkových prostředků ukázala jako nedostatečná, a proto již v roce 2012 byl zahájen vývoj nové verze kategorie 6x6. S tím, že hned následující rok Univerzita obrany ve spolupráci se státním podnikem VOP.cz představila jeho první prototyp na Mezinárodní výstavě obrany a bezpečnostní techniky IDET 2013. V současnosti existuje již třetí verze této platformy, na níž je postaveno bezosádkové vozidlo UGV.pz, dodané Vojenským technickým ústavem do armády České republiky v tomto roce, a v současnosti se připravuje vývoj čtvrté verze tohoto prostředku. Platforma TAROS je určená pro plnění širokého spektra operačně taktických činností, jako je autonomní průzkum, logistika, zdravotnické zabezpečení a podobně. Platforma umožňuje instalaci celé řady dodatečných nástaveb, jako jsou zbraňové stanice, komunikační komponenty, systémy elektronického boje, průzkumné podsystémy a další. Vývoj systému třídy TAROS sleduje moderní trendy ve vojenství a implementaci vysoké úrovně automatizace při vedení taktických činností v komplexním operačním prostředí, bez které, jak již bylo zmíněno, nebude možné úspěšně působit na bojišti 21. století.